Přeji vám příjemný večer. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader a vítám vás tady a vítá vás tady Eurodolar a vítá vás tady Trade Plan 101, který bude už tento pátek 1.9. a také z Brusunové analýzy v novém kabátě, které vysílám už od dnes a budu vysílat dál. Pojďme se podívat na eurodolár a taky si pojďme zodpovědět jednu otázku, kterou už jsem dostal kdysi, ale ještě jsem se k ní nedostal. A ta otázka byla od jednoho z vás a zněla asi takto. Jestli vůbec v dnešní době plné různých robotů, automatizace, high frequency trading a všech těchto těch vymožeností je možné obchodovat takovým tím naším klasickým způsobem, tak jiné ručně, a klasické paterny, klasické věci, klasické e, formace a úrovně z trhu, tak jak je známe už po dlouhá a dlouhá léta, od té doby, co se datuje burza a vůbec od té doby, co se datuje lidstvo, protože burza a grafy a všechny paterny jenom kopírují to, co máme v hlavě. Takže na tohle bychom se podívali. Já bych tady možná jako první věc okomentoval eurodolar, který je zase fenomenální. Tenhle ten trh je prostě aktuálně hodně fenomenální. Tak si tomu fenoménu pojďme podívat na zoubek. A on je prostě skvělý, protože on se teď aktuálně pohybuje v něčem, co skutečně možná malinko odpovídá na tu otázku, kterou jsem říkal, že budu řešit až posléze, ale on tak trošku kopíruje tady ten trendový kanál, tak trošku víc a to znamená, že se chová příkladně a kam až by mohl doputovat, tak já mám na to takový svůj osobní názor a osobní pohled, ale abychom se k němu mohli dobrat, tak samozřejmě můžeme vycházet z D1, kdybych to tady trošku protáhl, tak bychom se zhruba mohli dobrat k té, k té úrovni, kam ten trh by se mohl dostat a je to úroveň někde tady výše, okolo 1.21 řekněme, protože ten trh, kdyby se volně dál a pohyboval v rámci tohoto růstového kanálu, tak by se zde mohl zarazit. A je to zrovna cesta, která odpovídá asi této výši. Ale mám na to trošku i jinou odpověď, protože si myslím, že zrovna v rámci této situace je potřeba zajít dál a podívat se výš. V tomto případě nepomůže ani graf, ale co už teda pomůže, a zjistil jsem, že mnozí z vás nemají tak daleká data, tak je Mantly. No a mantly vlastně tady nabízí zase jednu z odpovědí ta odpověď leží zhruba na nějakém kurzu právě 1,21,50 a je to tady ta úroveň, kde čistě historicky graf opravdu dělal zajímavé věci. On vlastně během krize v roce 2008 udělal první otočku tady, potom za dva roky v roce 2010 udělal druhou otočku a pak za další dva léta udělal v roce 12 taky otočku. No a pak probíhalo nějak další dva roky, tam tu otočku už v roce 14 neudělal, propálil a obíhá další tři roky, dva až tři roky a jsme tady zrovna tak a z druhé strany. A myslím si, že, nebo evidentně ten trh teďkom ukazuje, že tady ta úroveň funguje jako velmi silný magnet, protože když to přizůmuju, tak musíme si přiznat, že posledních jeden, dva, tři, čtyři, pět, 6 měsíců, to znamená Poslední půl roku ta cena velice rychle utíká právě sem k této úrovni. A myslím si, že to je právě tato úroveň, kam ta cena utíká a kam má aktuálně namířeno. Takže ten eurodolar vypadá velice solidně a ten trend je zase už hodně dlouho na eurodolaru nebývalý, je hodně pevný a myslím si, že i tento pattern ukazuje docela zajímavou informaci. No a vlastně můžeme se rovnou volně dostat k té otázce jestli vůbec v dnešní době ještě takovýto styl obchodování dává smysl, protože je vlastně předpotopní, je to manuální trading a v dnešní době, kdy vládnou technologie, to přece nedává hlavu a patu, nebo dává? <laughs> tak za mě určitě jo. Za mě to právě dává naopak paradoxně obrovskou patu, protože já nejsem úplně příznivcem takového toho obchodování ale aktuální technologické trendy, ale spíš jsem pro to obchodování odvěké, klasické, to, které už tady s námi je desítky a, desítky a desítky a desítky a desítky let. Já jsem i v této době, i když teda technologiím fandím a velice rád využívám nejnovější technologie, nejnovější počítače, nejnovější telefony, nejnovější internetové připojení, nejnovější software a tak dále. To já prostě úplně miluju. Přesto zůstávám u manuálního tradingu z jednoho úplně prostého důvodu. A to je to, že mám dojem nebo Myslím si, a tak to i v těch trzích vidím, že to je takový styl, který přetrvává. A v podstatě, protože je to tak trošičku umění, člověk musí nabrat hodně zkušeností a musí se hodně zdokonalit a musí hodně cítit trh. A je to právě hodně o tom citu. Tak věřím, že právě tento styl. Je i v této době, a možná, že do budoucna bude ještě mnohem více, paradoxně, opravdu velmi paradoxně, tím nejlepším obchodním stylem, protože dneska není úplně těžké pustit se nějaký automat nebo jakou, jakoukoliv automatickou strategii. Nicméně, každá ta automatická strategie má nějaké svoje limity. Každopádně člověk, který je citlivý k těm trhům a dává dohromady víc různých věcí, tak dává to do souvislostí tak si myslím, že má v tom trhu nespornou výhodu. Ne moc velkou, ne obrovskou, jsou to nějaká procenta, nějaká promile, ale to je právě ta výhoda, která k dlouhodobě úspěšnému tradingu v rámci forexového obchodování úplně stačí. Čili, jak říkám, jsem velký příznivce nových technologií, úplný maniak, úplný blázen do nových technologií. Každopádně k tomu, k té své denní řeholi, k tomu dennímu, klasickému obchodování v podstatě vůbec nevyužívám a ani to neplánuji. A můj názor je, že budoucnost nebude jiná, že budoucnost nic úplně nezmění, protože budoucnost je o tom úplně stejném, co jsme prožívali doteď už od věků přes právě ty roky 2006, 8, 10, 12, 14, 16, 17 a co bude pokračovat dál. A to jsou velmi podobné Pohyby na trzích, velmi podobné paterny, protože sice se mění technologie, ale to hlavní, z čeho je vytvořen trh, jsou lidé. A to se, dámy a pánové, vůbec nemění. Lidská psychologie už se nezměnila strašně dlouho. Teď nejsem vědec, takže nevím, jak dlouho už se nevyvíjel mořský kmen, který už máme od dob krokodýlů, pořád stejný a dinosaurů, tak to se moc jakoby nezměnilo. To znamená, že ani nečekám nějaký výrazný změny v rámci paternů, protože paterny na, na, grafu a na trhu nejsou nic jiného než myšlenkové vzorce kolektivních nějakých skupin a spolků a vůbec lidí jako množin a kolektivů, tak si myslím, že to, co vlastně děláme teď, tak bude platné tak nějak pořád. v podstatě, podstatě si nedokážu Představit, jak by se tohleto mohlo změnit. To je ode mě dneska všechno. Já vám přeju příjemný zbytek dnešního dne a příjemný večer. No a v týdnu se snad uslyšíme. Musím říct, že komu je to trošičku složitější, protože v pátek už máme 1. září a mě nastupují noví lidé na mentoring, na vlastně podzimní klání v rámci mentoringu pár individualit. <laughs> takže se jim budu věnovat hodně a budu se jim věnovat naplno, takže možná těch videí trošičku ubude, ale mohu vám slíbit, že budou analýzy. Ty budou tak nějak pořád a budou pravidelné, takže pokud byste chtěli mě vnímat pravidelně, co si myslím o těch trzích a jaké jsou kde příležitosti, tak asi optimální, nejoptimálnější cestou jsou analýzy, protože tam je to železné, že prostě budou. Mějte se krásně a příjemný večer.